Oh, tak to byl brutální damage. Zdarec lidi, vítám vás všechny u Brawl Stars pro začátečníky. Tentokrát bohužel nemám žádného nového brawlera, takže vás asi neučím žádným novým brawlerem, takže si budeme osvěžit nějak paměť a uvidíme, co se s ním dá dělat. Mám tady 3, 6, 9, 12, je to ta free-to-play účet, mám tady 12 brawlerů z 24 a naším dneska cílem bude pushovat tady ty brawlery, protože potřebujeme nový, potřebujeme truhličky a podobně, takže budeme pushovat, protože za pushe máme tokeny a taky tady potřebujeme, kolik potřebujeme, 3000 na novýho brawlera. Mám jeden ten účet, který je vymaxovaný, mám i tady ten druhý účet, který není vymaxovaný a jelikož je to free-to-play účet, tak uvidíme, jak mi to s ním půjde. Naším cílem bude dneska otevřít nějakého brawlera a druhým je získat co nejvíc trofy a no, to je asi všechno, takže dvě věci. Pojďme na to, Colta, protože tady je otevřená mapa, tak jsem vzal Colta. Myslím, že síť všichni znáte, víte, jak se hraje. Naším cílem je sbírat co nejvíce... Krása. Aha. To jsme se tam teď pokakali. OK, To, já nevím, ten kanon není normálně lepší tady. Hoď ten kanon někam už. Krásně jsem teď pokropil. Krása. Všichni zatím umírají. Zatím krásný. Yes. Colt je tak OP. A když se ním umíte hrát. Umře. Umřete všichni. Umře. Ježiši. Krásně, ježiši, za námi, ani tady zabij tady tady další, bojím se. Třeba jdu zabít tady toho trola. Myslím, by bránil, tak tady pušuje. Tady nás nějak zezadu pušuje, troll jeden, krása. Stále žiju, ale měl bych asi pušovat, ale už mám málo životu. Tak tady zůstanu a budeme sbírat teď. Umřete všichni, yes, umři. Zatím to všechno sbírám. Z boku, ježiši. Yes, ale zatím mi to jde, tyjo. S Coltem zatím dobrý, easy, ale nevím, jak to půjde s tím pushem, no tyjo. Zatím nám dali dobrý damage na to, že jsme to... What the f? Jak nám dali takový damage? To dělá tady ta pizda? Jo, jak bolelo. Pojď, ne. Zabili ho, sakra. Myslím, že hrajeme dva proti jednomu, by the way. Dá dva proti třem, no. Protože ten náš, nevím, no. Vidíme, teď potřebujeme dát největší damage. Nemůžem si ani ten blbej tam. Zničte hlavně ten kanon. Já ti dám, pojď. Tam, pojď. Já jsem to nevzal. Kde jsou všichni, sakra? Proč jsem tady sám celou dobu? Ne! Ty vole, oni prostě... Kaj tady... On je prostě pořád dole, jeden. A já tam jsem sám uprostřed proti třem lidem. OK, chápu třeba Jesse, že prostě pušuje. Ale třeba nechápu prostě tu... jak se jmenuje, sakra? Shelly. Ta je prostě pořád na jednom místě a stojí tady a brání. A přitom nepomáhá ani v puši, já se s ní zblázním. Má takový nervy. Já říkám, že má takový nervy. Prostě jdu pušovat. No dobrý, vyhráli jsme to a tady s tím týmem to fakt nejde. Puš. Bože, tak jo, jsme se vyhráli. Já musím odehrát od všech toho hru, aby získal start tokeny. OK, dal jsem duo, ježiš, já jsem dal duo. S Bullem by to mohlo jít. S Bullem by to mohlo jít, kdyby se hýbal. Já jsem si z toho. Já fakt potřebuji nějaký spoluhráče na natáčení, jo, vem si to. Co děláš, proč stojíš na místě?
Easy. Kde jsou? To už je showdown? Jsem se teď chvíli soustředil, se omlouvám, vůbec netuším, kde jsou ti další. Se můžu, že mi to na mě někde vybuffnou. Okay. No jasně, vezmu si dva. Vezmu si oba dva Pavla a Piv, mrt. Pojď, ojta! Ježišmarja, co dělá, co dělá? On prostě si vám bůl Pavla a půjde na smrt, jo. No, díky, fakt ne, nebudu hrát s tebou zonu. No nic, start token jsme dali, jdeme na Jam Grab. Na Jam Grab, tady se myslím, že asi hodí nejvíc nita. No vlastně tady se hodí to, bo, ale toho nemám ještě, potřebuji 3000, doufám, že mi padne dneska nějaký nový brawler. Potřebuji nějaký nový brawlera a do nich! O, to střílelo ze vzduchu předtím. Půjdu ze strany. Jo. Tak mi opět pomoct zabít. Žež to naše šely. Měš medvěde, ukáž, co je v tobě. Lolololo. Co děláš, co děláš? Če, musím mířit. Hlavně neumírejte pohromadě, hlavně neumírejte pohromadě. Já jsem. Teď je to všechno na šelině. Počeli. Počeli, máš 10, běž zpátky, prosím, běž zpátky. Jestli to tam. A máme výhru. Jestli to neprohrajeme nějak zase na konci. Ježiši. Oho, tak to byl brutální damage. Ale získali jsme čas, easy. Je tam další výhra. Vybíráme star tokeny. To byl poslední star token, myslím, ne? Ne. Aha, ještě ne, ještě tady. Tady bych si vzal klidně bůla. One shot chili. Fuck this shit. Ale tu bychom mohli vyhrát. Doufám. Zatím máme kontrol nad mapou, takže to je super. No. Nic, já tady ukončím tu hru. Ach jo, ach jo. Lidi, to vyhrajeme 8%, lidi, 8%, 5%. 5%! Krása. Teď nebo nikdy. Yes, je tam výhra, měli jsme dobrý ranget. A hnedka tam je výhra, další star power, další star token teda. Ej, mám všechny až na big game, tak si vemu ještě big game. Zahraju si třeba, já si myslím, že... Co, medvěda? Pojď, zahrajeme si s medvědem. Aha, doufám, že není vymaxnutý. Já bych ty boky neničil, jste trolové. Tak jo, teď jak je mě. Proč já? Přišlo to na mě. Bože můj. Jde na mě, jde na mě. Ty jo, ty jsi jakom silný. Nevím, jestli tady to vyhrajem. Ty jo, já se musím mířit. Au, au. Au.
Taky se vám stává někdy, že chcete útnout, použít až použít ultinu, ale místo toho se použije normální útok? Mně se stává pořád. Třeba takhle, tady to jsem třeba hodit, ale místo toho tam prostě jde útok, no. Já vůbec jsem nic neudělal, že ne. Bože můj. 50, nevím, jestli to stihne 2 minuty něco, myslím 2 minuty 9 myslím, musíme dát. A pojď prosím, pojďte týme, pojďte. Ach jo. Tak já přestanu dírat. Co tady je? Au, jau, jau, mám to zabít. Přestaňte se nechat hitovat všichni. No, schovám se. To zabijem. Pojď medvěde, to zabijem. Už je v rohu, už je v rohu. Pojďte. Jest, 2:08, myslím, že 2:09, myslím, že jste to vyhráli. Tak nic, já myslím, že to je 2:09, ale myslím, že to je asi 2:04, nebo nějak tak něco. Tak nic, ale Star Token máme. A pojďme udělat taky menší opening. Doufám, že nám něco padne, protože bych chtěl novýho brawlera. Pum, mám za 500, no to je dost drahý. A tady mám free čestku. Pojď. 19, Jesse, power up, dynamite, krása, jammy. Tyhle, myslím, že byl jednou jam, byla truhlička. 10 truhliček, nebo megabox za 25 jamů, a to se hrozně vyplatí. Škoda, že tady nemám. 3x víc, kolt je na větší, pokoj je větší. Prosím, já potřebuji nějakého nový brawlera. Třeba? Gold, penny, tak ne. Poslední truhlička. Tak nic. A to je celkem těžký hra free to play. No free to play, jako není to těžký, ale je to těžký v tom, že málo kdy víte, kdy vám to padne, musíte mít prostě štěstí. Já mám nějaký štěstí tady na to. Jdeme na ně. Ne, on mi utekl od healu. To je troll. Nebudbej medvě tady. Nebudbej medvě mě zabij. Nesnáším, dobrý. Jau! Dobrý, zatím jsme jim, internet, vietnamský internet. Zatím jsme jim nenechali aspoň ani jeden to, no, aspoň jeden šroub, a to je dobrý. Ježiši, on umřel, on zebl. Ne. Ježiši, zachraňte mě, kdo může, zachraň se, kdo může. Ježiši, blbej medvěd, tak mě zachraňte někdo, ne? Umřete! Krása, dali jsme jim zatím 2 šrouby. Tak je to dobrý. Jau. Je to, bychom to mohli vyhrát už. Ano tak. Ježišmarja, oni všichni umřeli tak rychle. Zase ten medvěd! Dobrý, 10, 9, Co budeme pušovat teď? Ne?
Yes, zatím je v pohodě, zatím my vůbec nedáváme šanci ani brát ty šrouby. Umřete. Yes, easy peasy, lemon squeezy. Yes, krásné, díky za zachránu. Oh my gosh. Dobrý, easy, další push máme. Další náš push. No nic. To bude celkem těžký. No. Je to tam, my hráli jsme. Yes, je to tam, lidi. 10, 8, 2, 1, teď! Je tam výhra, dalších 10 trofy up. Takže teď máte třeba, jak byste to mohli tahat v Siege eventu. Když získáváte po 10, což je úplně super, bych řekl. Pojďme si otevřít poslední dvě truhličky. Ty je hrozný, jak nemám ty boosty. No, pojď prosím, nějaký nový brawler, prosím. Bože můj, nic nemám, škoda. Každopádně jich mám celkem hodně, chybí mi teda Bo, Daryl, Karl, chybí mi ještě 12 brawlerů, no. Jsou to celkem ty, který těžko padají, jako legendární. Mythic, super, nebo epic. A potom tu mám jenom super rare. No nic, doufám, že se vám tady to video líbilo, jestli jo, tak tam hodíte co nejvíce lajku a já se s vámi loučím, jestli chcete víc videí z free to play účtu, dejte mi vědět do komentářů a já se s vámi loučím v příštím videu, mějte se zatím, lidi, čau.